Takže kde jsme dneska byli? Takže dneska jsme byli v mini pivovaru Parvaru v Nučicích, což je pivovar, který nemá vlastní výdejnu a vlastně se to vaří v rodinném domě, v garáži. Což ale nevadí, protože v současné době nejsou otevřené hospody, takže jsme si tady přivezli 6 kousků na doma, které budeme večer degustovat a hodnotit. Tak snad to bude pitelné pivko. A máme jeden speciál, který se ještě nezačal prodávat. Jo, máme svatomartinský speciál. Bude. Předprodej v podstatě. Je to hořké? Jo, ale jenom začátku. Hořko sladké, bo jo? Jo, ano. Cítím tam, nějakou mateřinošku, něco takové. Nějaké bylinky? No, bylinky. Takže hodnocení prvního piva. Za mě je velmi dobré, jakožto fanoušek Ale říkám, že nevadilo tomu, že je to z flašky, nemusí to být čepované, i tak je to velmi dobré a dávám 8 bodů z 10. Dobře, mě Jester taky chutnal, taky mám rád Ale, líbily se mi v tom ty bylinky, taková nasládlá chuť, takže dávám taky 8 bodů. Já se taky přikláním k tomu bodovému hodnocení a taky dávám 8 bodů. To jsme se podle doby zhodli, můžeme jít na další pivko. Tak to je strašně voňavé. No, to je to, že to je taková ta dřevěná chuť, no, ta kouřová. To je ta nakouřená chuť a... Tak tady budeme přísní. To není můj šálek piva. Šálek piva, no. To není tak hrozné jako ten dědek, že jo? No, tak to ne, teda se... Kámo, ten dědek... Obávám se, že toto ani nedopiju. No, takže druhé pivo, Bivoy, kouřový ležák. Kouřové nemám rád, ale měl jsem je horší, takže dávám 3. Fakt hnusná pachuť, ale když už to jednou pochnete, tak se to potom dá docela pít. Tak já jsem taky cítil, jak kdyby silný kouř, možná by to přirovnal až jak kdyby spálený pneumatika, takže mi to fakt nechutnalo. Dám taky 3 body, spíš tady asi za tu etiketu, která mi přijde taková pěkná, humvodná, ale pivo už by si znala nedal tohle, bohužel. Já bych si to asi úplně taky znovu nedala. Bylo tam to pachuť jako hodně cítit a hlavně potom znovu polknout, tak bylo jako fakt hnusné. Takže dávám 3,5. Bych ani neřekl, že je to IPA. Já taky vůbec. Taky ne. Takže Libuše, jako pivo mi chutnalo, ale kdyby mi to někdo dal, tak nevím, jestli bych tomu poznal IPU, bez toho, aniž bych věděl, co to vlastně má být.
Bylo takový, kdyby slabší ale by přišla nebo slabá IPA zkombinovaná s ležákem nějakým. Cítil jsem v tom takový nádech vanilky, co se mi líbilo, ale takovou tu typickou chuť IPA to teda nebylo. Já dám, jako dobře se to pije, dovedu si představit, bych to pil třeba v létě, když je horko na zahradě ke grilování, tak já dám 7 bodů. Mě to chutnalo, bylo to fajn jak ležák, nebylo to moc jak IPA, nebo jako je, ale bylo to dobré a dávám taky 7. No, já už nemám co dodat, ale já dám 7,5. Zbrtaj. Zkazí závěr. Tak jsem to pravděl za tebe. No. No, tohle chutná jak jípa. No to je jípa. Je to oranžové opravdu, jak ale, říkali, že bude. A jako čekal jsem více červenou, nebo více oranžovou. Taková tak říkali, že zlatá, oranžová. Zlatá mi přijde, víš? Než... Je tady opravdu hodně hustá pěna? No je, no, jako na poměry těch jiných piv, co jsme už ochutnali. Ono je to mají výčerpní schopnosti, ale... Kdo ví. Tak pivo číslo 4, Karkulka. Takže od tohoto piva jsme očekávali oranžovou až červenou barvu a nějakou exotickou chuť. Barva byla spíš zlatavá, což je v podstatě jedno. Cítil jsem z toho blumy a jiné ovoce, bylo takové osvěžující a opravdu ovocné pivo, takže mi chutnalo a já dávám 8,5 bodů. No, tak tady ta IPA chutnala už víc jako IPA než ta předtím. A dávám 8 bodů. Tak já jsem rád, že konečně chutnala IPA jako IPA. Byla dobrá, ale nebyla tak dobrá jako pice a proto dávám 8 z 10. A teď si dáme chleba. No, přišlo nám to všem, jako bychom smíchali to kouřové a libuši IPU. A nedala bych si to znova, takže dávám asi takových 6,5 seti. To je hezké, to mě taky napadlo, že bych dal 6. Neurazí ani nenaschne. No, nevím, co k tomu dodat, právě jak říká Bára, kombinace těch dvou, takže dávám taky 6,5. A teď chleba. Cítím všechny vůně. Jako javní louka. No, tak ta je nejlepší. Tak ta je nejlepší. Yes. Přímo ty citrusy. To je kopička. Balas. Nepřechválné, ale opravdu... Ne, není to takové, ale v té opičce je taky taková, ten citrus, když se polkneš, takže tam cítíš ještě něco... Protože na opička, protože opička 14 je taky polotmavá vlastně, jo. Takže to je taková jako podobný styl hodně. Ta opice má podobnou barvu dost, jestli měla proti světlo. No není vůbec to opičná. Tak to opička je taky právě není 14. Moc dobrý. Takže... Tady to je fakt nejlepší. Hodnocení páru číslo 6. Zdeněk, chlopčí. 4. Počkej, já jsem opět zapomněl, co to je. Rozhodně nejlepší pivo. Bylo to krásné.
plné. To byla to IPA? Byla to IPA. Byla to IPA. Bylo to jemné, nebylo to moc hořké. A musím říct, že co bych doporučila, tak opravdu si zakoupit v tomto pivovaru tuhle IPA. Tedy Kazbek. Jo, souhlasím, prostě IPA, citrusová chuť, taková jemná přátelská pěna, musím říct. Jenom ta nová barva, prostě jak to má IPA mít, že? Takový lehký základ, který není jako na závadu. Takže já dávám 8,5 bodů. Jo, pardon, jsem neřekla body. Já dám asi 9. No já říkám rozhodně nejlepší IPA večera, ale ze všech těch bych nejvíc doporučil toho, je z teda prvního ale. Tomuhle dávám taky 8. Nebyla špatná tato IPA. Takže vlastně nejlepší pivo bylo první a poslední ale a IPA. No, začali jsme dobře, skončili jsme dobře. V podstatě co jiného jsme čekali. Prostě musel se to vypít. Pan, který pivo vařil, byl moc příjemný. Ano. Celkově tomu pivaru já mu fandím, protože je vlastně takový jako mikropivovar v garáži. Což je vlastně náš sen, že jo? Takže celkově dáme kolik? To je těžké. Já dám 6 piv, takže bez osputky. Těžko říct, jako kolik hodně. Jako mě se líbí, že má 6 piv a že jsme nekoupili všechny. Ještě dvě bychom si mohli přikoupit. A pořád dělají něco nového a hodně mají fakt hezké láhve a etikety. No každopádně je hodně sympatické, že prostě nepřestává zkoušet nové chutě. Jo, a... Tak kolik? Já asi 9. Celkově. Až tak. Mně se to moc líbilo. Já dám 8,5. Tak já nechci být úplně nejpřísnější po roce. Já bych taky asi dal těch 8,5. Já jsem myslel 8, ale vlastně ten příběh toho pivovaru celkově... Mě to přijde sympatický, jo? Mě to přijde fajn. No. Já jsem dneska hodně. Takže řekněme těch 8,5. Jo? Myslím, že docela jako... Dobré hodnocení jsme dali. Tak jo. Tak jdeme se mějte zase příště. Zdravíme z Bodřána. Dar. Zdravíme z Nučic.